Chtěli jste to? Máte to mít. Čus, já jsem Tomáš Verejka a dneska tady mám lidi další videjko zase Skenny Bridge of Spirits, což je hra, kterou prostě jsem teďko natáčel ten týden a vlastně jsem se vás tak nějak ptal, jestli chcete, abych tu hru natáčel nějak třeba pravidelně, že bych s ní prostě udělal nějakou tu minisérii nebo klidně celou sérii. No a vy jste evidentně o to měli tak velký zájem, že jsem si nakonec řekl, OK, why not, prostě natočíme z toho nějakou tu sérii, budeme to vydávat zase lidi každý den, hezky večer a mělo by to prostě vycházet vždycky třeba takhle 6 hodiny, takže jo, můžete se těšit, teďko budu neustále vycházet ty videjka. Nicméně ještě jenom takový upozornění na začátek, zejtřejší díl vyjde nakonec odpoledne, normálně klasicky kolem nějaký tý 12. hodiny, protože večer mám v plánu nějaký ten streamek, takže vlastně zítra se můžete těšit na Kenu a zároveň potom i na stream. A nic, já už to nebudu zdržovat, pojďme se samozřejmě do toho vrhnout. Já, abych se přiznal, tak stále jsem teda nepřišel na to, co vlastně mám tady jako dál jakoby dělat, takže pojďme teda na to nějak pomalu, ale jistě jakoby přijít, já teda musím najít nějakou cestu, kam bychom teda se měli vydat, i když jsem teda koukal, že byste mi tam jakoby psali nějaký rady, co bych reálně měl jakoby tady dál dělat, ale já jsem teďko, abych se přiznal, celkem na to zapomněl, co jste mi tam psali. Takže já jsem celkem i docela rád, že na to budu muset přijít teďko sám. No, pojďme to tady teda nějak jako prozkoumat, nějak to teda jako vyřeším snad doufám a samozřejmě lidi, pokud než prostě tady toto nějak jako udělám, tak samozřejmě byste mohli i hodit like přece jenom. Počkej, já můžu přeskočit tady tudy. Tak nice, parádička. Určitě lidi hoďte like, jestli se vám toto videjko bude líbit, protože já budu strašně moc rád, když tady ten like necháte. Jinak já ještě jen kouknu, já můžu ještě sem, koukám a tady to můžu použít na to ty roty. A oni to můžou schodit podle mě dolů. Ne, že schodí dolů, oni to dají vedle. A vlastně teďko oni můžou, nebo takhle, oni mi to tady jakoby otevřeli a můžu kdykoliv teda přijít jakoby už tady turisti tím směrem nahoru, tak to je celkem fajn. Nicméně tohoto teda zničit koukat nemůžu, ale můžu samozřejmě tohoto otevřít, takže otevři bedínku, mám tady z toho nějaký ty krystaly. Osobně jsem zvědavý, k čemu mi vlastně ty krystaly potom do budoucna budou, předpokládám, že to bude na nějaký jako upgrade nějakého armoru nebo něco takového. Vlastně těžko říct. Hele, ale teď už se pojďme tady do toho vrhnout, tady máme samozřejmě nějakou zase další lokaci, kterou máme úplně tuta... Počkej, tak tohle to nevypadá moc dobře. Tak pojďme se do toho vrhnout, pojďme tady na tohohle týpka, jdem ho porazit. Let me help you. I can heal these spirits and restore balance to the forest. I know you are kind. You sense the power that flows through this land, but you do not fully understand it. Death and corruption are all that remain here. This land can be healed, but you cannot stay here, Spirit. You must move on. You are the one who does not belong. I will never abandon my people. Tohle lidi nevypadá moc dobře, takže máme tady evidentně asi nejspíš prvního bose. Pomocí L1 můžeme mít takovýhle krásný štít, jasně. Takže šup štít, jasně, super, a musíme ho teda nějak jako porazit. Teda, nechci jen říkat, jako máme teda celkem dost málo HPček, teda, to se mi moc jako teda reálně nelíbí. Hezky heal. Ne, sakra, to musíme teda nějak dát, hele. Šup. Heal, jasně, určitě ne, že heal. Máme štít. Počkej, to je hodně špatný, já mám úplně totálně minimum HPček, co se sakra děje teďko? No, tak ten nás porazil teda hodně rychle. Teda nechci říkat, teda ten boss v úzovkách je celkem dost těžký, takže osobně se teda moc jako netěším na tohle, to, že teda, no, jestli tady budou takovýhle bossové, tak potěš pánbuk teda. Já se nej vrhnu teda úplně zase znova a pojďme teda se od toho vrhnout. Takže dělat tím samozřejmě mám teda držet ten štít, jak už jsem to teda viděl předtím. Ano, ale musíme teda jako vždycky mít nějakou určitou dobu, teda jako on ten štít právě jako nám vydrží, no. Počkej, vyhni se, jasně, tak a teď pojď. Vyhni se, sakra. Activate your shield at the right moment to parry enemy attacks, jasně. Jasně, takže když teda ve vhodný moment dáme štít, tak tím mu dáme prej ještě parry. Což je, že jo, jak se tomu říkám, no, v češtině
nevím, jak to teďko přeložit, sorry, já jsem teďko úplně dement. Když tak mi napište do komentářů, jak byste to přeložili, protože já jsem úplně totálně zaměřený spíš na ten boss fight, než na to, abych teďko překládal v angličtině něco, ty krásy, to fakt jako ne. To fakt jako nehrozí. Takže, hele, teď jsem to dál možná. Tak možná taky ne, počkej. Ne. Tady ten boss fight bude těžší, než se zdá. Ne, že ne, ale tady ten boss fight by si celkem docela dost užíval Bubla, protože ty kráso, on úplně miluje tyhle ten styl her, ale úplně vždycky mě i přemlouval na to, abych třeba začal natáčet i Dark Souls, a já jsem mu vždycky říkal, že kámo, tohle prostě není pro mě. Vůbec prostě, jako tohle prostě není pro mě. Co to sakra bylo? Já jsem chtěl dát právě Perry, ale nešlo to, tak WTF? Kurňa! Hele, já na něj můžu použít roty, aby ho nějak jako odlákali. A mezi tím já ho můžu takhle krásně jako flákat a... Počkej, já už ho skoro mám, hele, pojď! Pojď sem, ještě, počkej. Yes! Porazil jsem ho, paráda! Nice! Teď to se podařilo, tak dobrý, tak pojďme teda nějak teda udělat to, že bychom tady teda tohleto osvobodili, use rot. A pojďme blíž a jdeme to! Nice. Dobrý, tak jo, tohle jsme teda osvobodili a uvidíme co dál. Safe now. Look, Saya, she cleared away the poison. The little guys can eat it. They love it. My name's Kana. What are you two doing out here, alone in the forest? Don't worry about us. We've been here a long time and take care of ourselves. I can see that. You both look very strong. Do you know who that spirit was with the horned mask? We don't know, but when he shows up, the girl's poison grows stronger. Hey, what are you doing here in the forest? I'm searching for the sacred mountain shrine. Can you take me there? Ok, takže ona taky na teďko v tuto chvíli prý hledá nějakou šrajnu. Dobře, takže co potřebuješ? Jo, že mám pomoct nějakému teda vašemu bráchovi, jasně, nějakému Tarovi. Protože to pro nás bude hračka, jasný, no. Dobře. Tak jo, máme teda pomoct tomu Tarovi, máme ho teda osvobodit, jo. Jinak máme tady evidentně nový roty, můžeme jich užít teďko maximálně 15. Tak to je cool, to je mega cool, to je skvělý. No nicméně, viděli jste teda jakoby ten souboj, vypadá to, že evidentně tady máme nějakýho týpka, vypadá to, že to je asi evidentně nějaká ztracená duše, právě ten týpek, který chce právě napáchat celkem docela velký zlo právě v tohletý lokaci nebo v této zemi. Já nevím, jak to mám jakoby reálně jako popsat to, co jako kde vlastně jsme. Ale viděli jste to sami prostě, on evidentně má schopnost spavnovat takovýhle příšery, takže to bude ještě docela zajímavý. Já se ale stejně lidi nemůžu pomoct, ta hra vypadá prostě úplně nádherně, jako tím grafickým vzhledem, prostě to fakt vypadá jako nějaký animák, ty úplně šílený. Nicméně, teďko konečně si můžeme otevřít mapu a vidíte sami, že se nám konečně otevřela teda nějaká první část vlastně té mapy. Vidíte, že sami ještě můžeme jít dokonce takhle někam úplně až nahoru, že to bude celkem docela velká mapa, ale těžko říct. Nicméně, já mám takový tušák, jakoby, nebo tuším, že asi nejspíš teďko teda dojdeme do města, kde si asi nejspíš
spíš budeme muset koupit teda nějaký věci, za což já teda doufám, že to tak dopadne. A pak bychom měli tady tímhletím směrem a pomoct teda tomu Tarovi. Takže uvidíme, jak to teda reálně dopadne, pojďme se tam teda vrhnout. Jinak koukám, nemůžu třeba něco najít takhle jako tady, jakhle jsem tam. Třeba nejsou tady nějaký jako lokace, ve kterých bychom třeba mohli právě jako sehnat nějaký věci, to by bylo celkem cool, neříkejte, že ne. A jak to teďko tady vždycky se osvětlí, to je taky cool. Ale jenom se to osvětlí a to je vlastně všechno. nevadí. Ok, pojďme se do toho vrhnout, tam teda jdeme do toho města. Tady teda nemůžu sehnat nic, to je v podstatě jenom taková jednoduchá jakoby cesta na tady tu horu, mě to tak jako mu teďko přijde, kde máte možnost si sem tam jako odpočinout a máte tam takovýhle i vyhlídky, což na jednu stranu je fakt jako hezký, tyhle ty věci se mi hodně líbily, i když jsem byl v Japonsku, že jsem, když jsem šel na jednu horu, počkej, tady se něco děje, tak tam to bylo taky takovýhle podobný, nicméně ty kráso, tady ta vesnice je celá zamořená právě tímhletím. To není dobrý, počkej, já to teda budu muset tady kompletně nějak vyčistit, abychom si to tady teda nějak odemknuli, to je to fakt nejdobrý. Dobrá, tak začneme asi nejspíš tady tímhletím a uvidíme, co se tady teda děje. Mají se úplně kompletně všude tyhle ty věci, no prostě, já nevím, jak to mám vlastně v podstatě pojmenovat tyhle ty věci, tyhle ty kytky, nebo co to vlastně jako roste. Ani mi to tady jako nebylo ještě nějak jako extra moc vysvětlený, jako jak toto se vlastně celkově jmenuje. Nicméně, hele, pojďme, use rod, super, šup, znič to, první část máme. Pojďme se vrhnout na nějakou další část, tady teda nemáme nic. Hele, nějaká bedinka, tu asi potom si budeme muset otevřít, asi až potom, tamhle máme další, tak to taky znič, děkuju. Tohle to si teda už otevře, neotevře, furt si to teda neotevřelo, stále musím teda najít nějaký ty další, protože volich tady bylo celkem dost, tamhle, šup, tak, dobrý, je to zničený, celý ten barák je vyčištěný. A už se to otevírá, skvělý, tak v tom případě teďko si podle mě tady jistě spadnou nějaký nepřátelé, nebo taky ne, ale můžeme to zničit. Nádhera. Tak já se docela dosilám to tady vodemko, takže pojďme to tady pomalu jistě teda nějak jako otevřít, nebo prozkoumat. Pozor, karma plus upgrades, create karma by defeating corrupted enemies. Pozor, oni mi říkají, že když budeme opravovat různé věci, jako třeba tam byla nějaká ta liška teďko vyobrazená, když teďko jsem si vlastně já jako vlastně vzpomněl, že vy tam vlastně máte moji webku, takže vy to vlastně nevidíte. Jednoduše, když budeme prostě opravovat věci kolem sebe, které jsou právě od té černoty, nebo co to sakra je právě poničený, a zároveň, když budeme hledat jídlo pro roty, pro tyhle ty malinkatý potvůrky, tak budeme získávat nějaký upgrade pointy, takže se na to můžeme rovnou kouknout. Momentální chvíli mám nějakých 75 nahoře upgrade pointů, vidíte to tam? Doufám, že teda tu webku tam teda hodím nějak jako dolů, abyste to teda viděli. No nicméně my teda můžeme si teda to upgradenout, aby jsme si teda upgradeovali teda i dokonce nějaký útoky, což se mi docela dost líbí, teda jako to vypadá dobře, protože tady máme teda základní útoky a tohoto, že máme teda štít, jasně. A my si to můžeme upgradenout právě tady na toho za 50 těch bodů, a to je za 150, takže tohle je jediné, co si můžeme koupit, což je v tuto chvíli, že když běžíme a dáme teda útok, tak dáme takový rychlej útok, no prostě jednoduše. Vypadá to docela dobře, pak jsou tady za stovku, jasně, a další to tady odemknutý, teda mu teďko není. Hele, to vypadá velmi dobře, to se mi celkem líbí. Jinak, new rod head available? Počkej, my můžeme těm malým rotům, těm malým potvůrkám, můžeme jim dávat i nějaký, Ježiši Kriste, to je divný. My můžeme fakt dávat normálně nějaký čepice, to si ze mě děláš legraci. Fajn, hele, kupuju. A koupíme jich, počkej, já to můžu equipnout vždycky, jo. Mám 2 ze 2. A mám jich 2, 4, 6, 8 těch rotů, jo. Jo, 3, 4, já asi koupím 4, prostě máme půl na půl, jo. Ježiš, jak mají ty čepičky teďko, ještě jsou roztomrý. To je top. Ok, hele, pojďme si teda otevřít samozřejmě tady nějaký bedínky. Toto vypadá jak nějaká další, ježišmarja, to je další helma. Ale to je prostě jak nějaká miska, ty kráso. Tak to teda equipneme těm ostatním taky. Máme je tady někde? Hoši, jste tady někde?
Já nevím, jestli se spavnou za chvilku, nebo... Těžko říct. No nicméně, pojďme otevřít tady další bedínku. Ale tady se teďko spavnuli, češtáně! Jak to mají na té hlavě, bože můj! Oh, to je nice, co je tohleto? Další ta čepice, tak to je cool! Zároveň jsem získal teda i jakoby ty... Počkej, to můžeme teda nějak jako vylepšit, nebo jak to mám jako chápat? Tady to je furt stále zamčený, tak WTF? Jo, tady koukám, budu na tebe čekat u nějaký šrajny v zapomenutém lese. Ty krásu, tady to teda ještě budeme muset prostě potom nějak jako odemykat. Tady to teda taky, asi nejspíš teda potom někde jinde. Teda já budu muset tady docela i dost objevovat, abych jako si to tady nějak jakoby otevřel a podobně prostě. Vypadá to celkem zajímavě, ale tohleto se mi celkem dost líbí. Jinak tady toto teda nevím, jestli můžu nějak sebrat, ale těžko říct. Nahoru teda nemůžem. Opravit teda co to je ten barák asi taky nebudu moct. Pojďme se teda vrhnout teda dál. Koukám, že tamhle nahoře je teda taky to srdce, nebo co to je. Hele, use rod. Co to je? Nice, jsem z toho získal právě tyhle ty krystaly, tak paráda. Toto teda taky můžu otevřít, jak to otevřít, díky. Ano, další krystaly, co je tohleto? Je to jídlo pro ně. Nice, jsme se navečeřeli, nebo na obědvali, nebo vlastně cokoliv, že jo. Ježišma, to je kurz čestka. Teď musím teďko porazit všechny nepřátelé, takže pojďme se na ně vrhnout. Úplně v pohodě, je snad porazíme, vlastně jo, tři byly teda, ok. Aha, máme teda všechny. Ještě počkej, ještě tady jeden. Ok, pojď. Pojď ty zmetku. Pojď sem. Ještě jeden hit, skvělý. Ještě jeden, ok. Pojď, já se tě nebojím, kámo. Mám tě. Ještě dva poslední nepřátelé, nahoře se mi to teda jako neustále ukazuje. Já jsem předtím právě neviděl, že se mi to takhle ukazuje. Ale vůbec není problém. Nice. Dobrý, tak získal jsem z nich právě nějaký tyhle ty krystaly, ty se taky celkem hodí. A zároveň se mi odemkla nebo zpřístupnila právě tahle ta čestka. Tak to otevři. Dostal jsem z toho zase krystaly! Ojojoj, takže já bych si možná mohl potom koupit nějaký ty čepičky, no ale tak to uvidíme ještě. Jinak co máme tady, jasně, to můžou teda roťáci samozřejmě zase otevřít. Ano, děkuji, převelice. Už jich mám 215? Teda docela dost jsem teďko to tady jako nabral. Osobně se teda přiznám, nevím k čemu mi to potom tyhle ty krystaly další ještě jako budou. Když vlastně teď jsem si nakoupil všechny tyhle ty věci, ale to myslím si, že nějak potom jako vymyslíme. Hele, teď mám dokonce warp, že se můžeme možná i někam jako portnout, to vypadá velmi dobře. No, předpokládám, že tady asi nějaký další jako shop zatím v tuto chvíli jako odemknutej nebude. Takže asi ani jako nebudu nějak jako... Ne. Je vážně, mají ty to jídlo, ale oni si ho nevemou. Hoši, vemte si jídlo. Jsem čekal, že si to jídlo vemou, no tak ne, no. Předpokládám teda, že další shop tady asi nejspíš tu chvíli jakoby nebude, protože vidíte sami, že tohle všechno zamčený, takže asi se ani nikam jako nedostanem, což je celkem škoda, ale myslím si, že budeme když tak pokračovat v tady dalších věcech asi někdy jako příště, že jo, protože v tuto chvíli zatím nemám nic. Takže. Jednoduše, ještě zajdu teda tamhle úplně až dozadu, protože na to jsem osobně zvědavý, co to tam sakra jako je. A potom teda půjdem teda na tu další misi, že bych teda ještě chtěl dneska pomoct tomu Tarovi, pokud by se mi to samozřejmě podařilo. Já v to osobně teda doufám. Teďko jenom koukám, co se tady sakra jako děje. Tohoto se mi moc nelíbí. The rats seem quite fond of you. They're usually timid. Something tells me you did not come to our village looking for forest creatures. Hello, spirit. I seek passage to the sacred mountain shrine. Our village is bound to the shrine's energy. But that power faded long ago. Trapped spirits linger here, tangled in the tragedies of our past. You must help these spirits if you wish to reach the mountain shrine. On my way, I met two children. They asked me to help free a boy named Taro. I'm not surprised that Benny and Saya found you.
They are clever children, and would do anything for their brother. We have always crafted wooden masks to honor those who have passed on. Placed here, the masks slowly turn to dust, aiding the spirit's journey into the next life. My father was a spirit guide. Our traditions are different, but he helped many spirits pass from this life to the next. So you know what happens to spirits unable to move on. Take Taro's mask. It is bound to his spirit, and will help you fulfill your promise to the children. OK, teď jsme teda získali nějakou tu masku. A vlastně Petra tu masku máme právě přinést tomu Tarovi. A tím mu jako dopomůžem právě jakoby, aby jak to říct, měl jako klid v duši, nebo jak to prostě popsat, chápem se. A získali jsme teda Tarovu masku, ano, díky. A my si ji můžeme nandát. OK, takže pozor, pomocí těch masek my můžeme vidět nějaký určitý jako věci, nějaký jako věci, se kterými můžeme asi nějak jako manipulovat, tak to je velmi dobré. Tak to se mi celkem líbí, já si to schválně teďko nandám, jasně. A teďko momentální chvíli teda nevidím tady teda momentálně vůbec nic, čím bych mohl nějak extra jako manipulovat, a tak to vůbec jako třeba nevadí. Ale to se mi celkem líbí, jak takhle máte takhle tu masku, to je pěkný. Nicméně, já tohoto zkusím aktivovat. Ne, to nezaktivuju, abychom se ještě tak mohli dostat třeba tady druhý dál, ale asi budu muset ještě toho udělat docela dost, abych jako tady mohl se teda jako dostat nějak dál. No těžko říct. Pojďme ještě zajít sem, co tady najdu? Ale nebo sem? Kámo, co je třeba tohoto? Tady nějaký kámen? Můžu ho použít, aby ho... Počkej, collect? O, pozor, to je další rod! Nice! Další týpeček se k nám přidal, pěkně. No, a jak mám jako chápat třeba tuhletu vodu, protože ona je taková celá krvavá, jasně, do té vody se nesmím dostat vůbec. Aha, takže když takhle to přeskáču, tak to nepřeskáču, Tak to bude docela vtipný, já jsem se teda budu moct dostat asi někdy příště. To se mi moc jako nelíbí, ale dobře no, co mám jako s tímhletím dělat no, co se stane, když půjdu sem nahoru? Tady nahoře jsme teda ještě nebyli. O, pozor, tam je nějaký kamení. Možná to kamení mám nějak jako šoupnout dolů. No, nebo možná se v budoucnu třeba naučím střílet s tou holí. To si myslím, že by bylo celkem cool, si myslím. Neříkejte, že ne. Ale protože tam třeba taky bychom. Tady, vidíte, já mám takovýhle ten kurzor, takže já si myslím, že do budoucna se třeba naučíme právě střílet s nějakou holí. Nějaký, já nevím, paprsky nebo něco takového, protože... Prostě přijde mi to jako takový, jako že bych asi nejspíš měl mít takovouhle schopnost. No, nevadí, já teda zajdu teda za tím rotem, pokud se mi to samozřejmě jako nějak podaří. Co za rotem? Co jsem to asi teďko řekl? Já se chci dostat za tím Tarem, boha můj, ne za rotem. To je prostě, roťáky tady máme tady kolem sebe, já už se to má spletl s rotem Veldnem asi, tyjo, nebo já nevím už. Hele, teďko přišlo, že jako kdybych... Možná jenom kvůli tomu, že během kolem nich chodím, nebo já nevím, počkej, co se děje? OK, možná máme vejít tady sem dovnitř, nebo počkej, já si ještě pokecám s nima, jo? Jo, dal mi to, no. Teď to můžeme teda použít na to, abychom teda otevřeli tu bariéru, jo? Ale, jasně, já si to mám takhle dát na sebe. A tím to takhle vyčistíme. Jasně. Hej, to vypadá cool, to vypadá fakt cool. OK, hele, nechci nic říkat, ale bohužel... dneska uděláme ještě toho Tara. Jo, teďko jsem si to teda jako tak nějak řekl, že asi jako ještě uděláme jako toho Tara. Bude to dneska možná trošičku delší videjko, ale prostě chci dneska dodělat toho Tara. Nicméně, co máme tady to? Můžu to nějak otevřít, nebo co to sakra je, kámo? Hele, roťáci, šup, vezte tam, dejte mi krystaly. Děkuju. Nice, 340, to se hodí. Máme jako tady? Mně přijde jako kdybych nějakýho slyšel tady.
Ne, to jsou jenom ty cinkátka, no tak nic. Já myslím, že to jsou právě, že to je něco jako, že by mi to mohlo právě přijat dalšího roťáka, no nevadí. Pojďme se teda vydat dál. Půjdeme za těma malejma dětmama. A doufejme, že to dopadne dobře. Týká se tady další lokace, kterou si potom budu muset odemknout. Aha, vede mě to teda tamhle tudy, nicméně já to teda odemknu. Nebo kouknu se teda jako co ještě můžeme najít tady, protože tady by mě to taky celkem zajímalo. Můžu to otevřít? Jo. Dík. Další krystalky. Hej, tohoto musím říct, tohoto objevování, tak to mě celkem jako docela dost baví. To je jako prostě fajn. A jako je to fajn, prostě. Prosím tě, dejte to sem, díky. Jak oni prostě to nesou. To je topovka. Tak a můžete to pustit. Tak, skvělý, já vylezu nahoru. A najdeme nějaký věci, co jsou tady vevnitř, takže hele. Peníze? You found spirit mail? Dobře. No to bude můžete potom muset asi zjišťovat, co to vlastně ve finále jako je, no. Nicméně, vy to teda můžete dát teda pryč, takže děkuji. A pojďme se teda vrhnout dál, no. Já budu muset potom zjišťovat, co ten spirit mail vlastně ve finále je. Nevadí. Pojďme teda tudy, protože ta maska mě tady tudy vedla. Ještě možná něco nenajdu tady. Vypadá to, že spíš ne, protože zase tady mi přijde, že tam musím něco nahoře potom nějak jako střílet, nebo já nevím. Dobře, co vy děti? It went through here, but we can't get past. Jo, vy tam nemůžete kvůli tomu, že tam je ta rostlina nějaká. Dobře, tak pojďme to teda zničit a jdem se o to postarat. Pozor, on to má štít. Aha. OK, prosím vás, roťáci, můžete mu to nějak jako udělat? Nebo počkej, já můžu zezadu. Dobrý, tak to je v pohodě. Ale, no, uvidíme ještě, jak to dopadne, ty kráso, protože, no, já to musím takhle obíhat. Počkej, oběhni ho, dělej. Oběhni ho. Jo, a když teda silným útokem, já ho můžu dostat. Takže to ještě by mohlo být celkem v pohodě, jo, že bych to nemusel nějak jako hrotit. Takže si myslím, že to bude ještě možná v cajku. Čup, pojď sem, tady další. Ano, děkuji. Další se štítem, hele. Pojď. Pěkně. Dobrý. Kolik ještě bude, boha? No pojďte, hoši. A všimněte si toho, že všechny tyhle ty duše mají svoji masku, lidi. To mě celkem jako docela jako zaujalo, že vlastně většina těch duší má prostě svoji masku. Až je to prostě takový jako divný, no. Hele, tak pojďte sem. Tak, a osvobodíme to tady. Paráda. Něco mi tady vyrostlo. Co to je? No tak to půjdeme rovnou zjistit, ne? Běžte na to. Nějaká slza? Nebo jako, co s tím mám jako dělat? Počkej, use rod. What? Bring your rod together. Pozor, já s ním můžu hejbat? Oh, to je cool! Počkej, takže já tohoto teda můžu nějak jako ovládat a můžu třeba přivést tady k tomu? Nebo, počkej, R1, jo? Ne, tak to, možná jako, že jsem to jako zalil, tak jako, že se něco stalo, nebo já nevím. Teda jako vůbec třeba teď nevím, co se sakra jako děje. R1 je spin, jasně. Jo, tak a tím můžu zničit, jasně. Tam ještě poslední kytka, tak pojď, ještě tohoto uděj. To je všechno. Tak já teďko osobně teda nevím, jako co s tím teda mám jako dělat jako ve finále, ale OK. Možná maximálně bychom ještě mohli zajít třeba sem. A zkusit to tím otevřít. Možná, že by to pomohlo, hele. Jo. Fakt, že jo? Já to tím můžu ničit, no, tak to je mega cool. Tak a woo, boom. Tak to je cool. Takže jsme se teda naučili zase novou věc, ty kráso, že vlastně my můžeme takhle teda brát tu slzu a můžeme si otvírat prostě věci, no tak to je super. Over here, Kena. There's something in the ground. Jo, pozor, tak to je tamto, co bylo. First tier can grow a tree. Jasně, počkej, use rod. Oni to možná vezmou, možná to za... Oh, počkej. Použijte to, no jasně. A dejte to sem.
Move object, jasně. Tak, hoďte to teda sem, to je nějaká ta kapka, evidentně nějaká jako slza nebo cože to. A tady Jitko vyroste stromeček další, paráda. Nice. Ok, jen koukám, jestli ještě náhodou něco nemáme, vypadá to, že vůbec už nic tady není. Takže, prosím tě, vlezte do toho a posuneme tady tohle tu slzu teda sem. A zničte to tam. Děkuji. Teď mi sakra jenom řekněte, co je sakra tohle, interact. Oh, velká porce krystalů, děkuju. Tak, dobře, tak vezmeme zase samozřejmě slzu. A zničíme to tady. Ještě byste mohli. Roťáci, pospíšejte. No, pospíšejte? Pospěšte si trošičku. Tak, je to zničený. Dobře, tak ještě jednou a zničíme to i teda tamhle, jo. Tak, skvělý, já tam dojdu i s váma. A zničte to celý. Je to zničený? Ještě kousek. Jo, to by podle mě mělo stačit. Já teda půjdu, aha, tak ani nepůjdu s nima, tak takhle hezky releaseneme a pojďme teda nahoru ještě. Taro, kde pak tě mám? Bych jako už ho celkem rád jako našel. Říkej mi, že bude docela tak daleko, kde máme mapu? Ježíš, bylo to až takhle daleko, jo? Tři kráso, a já už jsem si říkal, že to pořád tady takhle za rohem bude, no. Dobře, tak nic lidi, jako jsme se teda naučili takovou novou schopnost, tak já to tady dneska lidi pauznu, myslím si, že tahle mise s tím Terem, tak to je úplně celý na jeden díl, takže doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like, zítra se uvidíme do dalšího pokračování a doufám, že se na to budete těšit, tak zatím se mějte, čus.